Vítejte, jmenuji se Monika Brýdová, zdravím vás ze svého kanálu a přeji vám, aby se vám tohle video líbilo. Dobré ráno, my jsme včera dostali od holek na dobrý vodě tyhle ty časopisy, teda my ne. Anička se Simíkem, všichni jsou po dvou, tak já to jim rozdělit, oni to v autě smíchali. A Anička, protože Simík ještě spí, tak si tady teď bude něco luštit a vybarvovat. Co Aničko, jaký jsou ty časopisy? Dobrý. Jo, tady jsou nějaký bludišky. Já mám zavést, tady jsem domů. To je tornádo. Myslíš, že domů tornádo? Já myslím, že tornádo asi bude chtít někam jinam. Já ti to přečtu, jo? No, víš, tornádo doma by něco poškodilo, ale ve skalách neudělá vůbec nic, tak ho odveď tady do pustej skal. A tady počítá zákusky. 6. Tak jo. Tady není jich 6, ještě jednou to spočítej. 2, 1, 2... No, počkej. Musíš, tak se na to ukazuj. Nepočítej po dvou, počítej po jednom, ale takhle, hele. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. No a ty jsi to napsala dobře? Prodíká 6, ale správně jsi tady napsala 7. To máš dobře? Ne, tak já dělám tohle. Aha, no tak to jo, tak to je 6, promiň. Jsem ti úplně spletla si mě. Ty jsi ukazovala, jakoby jsem, ano, máš jich 6, to si řekla dobře. No teda jsi dobrá paní prodavačka, všechno si to spočítala, zapsala. No, skvělý. A další úkol a překvapilo mě, že řekla, že je to jednoduchý a fakt to zvládá. No, je prostě skvělá. Tady vlastně má takovou tajnou abecedu a musí zjistit, co tam je napsáno. Dole má klíč, tak už to tamhle píše. A říkala, že je to hrozně jednoduchý. Vše jo? Jo. Já si vytáhla zase korálky, že bude dělat duhu. A Simíček už je jaký probuzený. A Simíčku, tobě se zdal nějaký zajímavý sen, že jo? Řekneš nám o něm něco? Vezmu to... Takhle jsme se chytli země. Že jste se chytli země? Jo, rukama. Rukama. A s kým jste tam byli? Jsme udělali takové drápy a takhle jsme lezli. A kam jste lezli v tom snu? Protože tamhle lezla to tekla voda takhle na nás. A my jsme se nechtěli otopit, tak se z té strany taky je hluboká voda a tam se naplní tamhle na tamtý velká voda. A my jsme lezli takhle rovně, vedle toho, vedle těch vodopádů. Uh-huh. A kdo tam lezl všechno? Ty jsi tam byl určitě? Uh-huh. A nebál jsi se? Ne. A dobře jsi se vyšel jako první. Aha. Uh-huh. Já jsem je vedl. Aha, ty jsi byl vůdce v tom snu, jo? Tak to byl asi dobrý sen, že? Proto jsi se tak dobře vyspal. Hele, uděláme culík a půjdeme dělat ty wafle spolu. Baví a... Jo? Budeš mi míchat wafle? Baví a mně se jednou zdálo, no. Že to jsme byli ze školkou na koupání v té kašně. Já jsem tam byla s kruhem. V kašně? Nebo v nádrži? V nádrži. Mm-hmm. No, a já jsem tam měla kruh, myslím. A my jsme jeli domů, moc jsme spěchali. Přání wafle, tak Anička už se nás dobila, všíma nechce šláčku, má tam zase borůvkovou marmeládku a já si jdu taky dát dobrou chuť. Řekne tady někdo dobrou chuť? Dobrou chuť. Dobrou noc. Ty jsi to splet. Dobrou chuť se říká. Anička Babi, poskládala ještě duhu. Něco. Ještě něco tam máme chybu. Tady jsou čím? A to Babi? Ne, to je dobře, ne. Aňo, duhu. Počkej, já to musím zavostřit. Jo, ta se ti povedla. Tak co, líbí? Já. To si vemeš domů?
Jo. Hele, víš, co mě napadlo, že by ještě od ní mohlo něco vyset, jako třeba peříčka, to je blbost, čo? Já ti to pak vysvětlím. Vzniká nějaký, co to stavíte? Co to stavíte a Simo, co to děláte? Aha. Co jsi takhle vymysleli, jo? Dobře. Tě nerušit, když si hrajou. Jak je v domečku? Dobře. Jo, postavili jste si ho hezky. Jo, tlapková patrola. Vy jste tlapková patrola, jo? A ty seš kdo? Nejste. A starostcuchaná patrola, měli byste se taky trošku učesat. No. Je? A jak si si hrát na tlapkovou patrolu pořád? Aha, tak jo. Mám ukáže, jak už umí krásně roztočit káču. Tak ukáž. No super, no to není jednoduchý, Áňo, tak roztočit hezky. Super. Tím, co já jsem se parádila v koupelně, tak koukněte, oni zvládli sami uklidit ten domeček. A teď si tady malujou, tak to je úplně super. Velká pochvala, dětičky. To já a mám okno. Ty máš okno? A ty máš, začínáš dům oknem, to je dobré. A Áňa bude mít paňáka za chvilku. Áňa má parádního paňáka s vlasama. A ty máš nějakou dráhu, Simo. Jo. To je dráha pro auta? To je silnice? Mm-hmm. No tak to je taky parádní. Ty brďo, tady ty máš to krásný, ty pruhy. Ty jsi taky šikula. Co to je, Áňo? Kruháč. Aha. Teď děláte spolu, jo? A zatáčku na tomto stranu. Už nechceme, to vytíráme. Tak jako Áňa právě teď. Pršelo a tak jim dávám dneska takové jejich holínky. A vyrážíme na borůvky. Teda děti tam normálně nesmějí, ale já mám dovoleno je tam přivíst jenom na chvilinku. Tak se jdem podívat za Radkem na borůvkovou farmu. Vyrážíme, já jsem doma. Ani nenašla suchý šampon. A to je jedno. Důležité je, že se máme rádi, jo? Jo. Už jsme v Čejkovicích, tady vidíte cedule Borůvková farma, tak zatáčíme a jedem. Dejte na Borůvkové farmě Čejkovice. Takhle až dozadu vidíte samý borůvky. Jsme na Borůvkové farmě v Čejkovicích. Počasí teda trošku žertuje, ale já si myslím, že to nevadí. Takhle vidíte, ani nevidíte konec, protože no to je myslím kilometr, to se ještě zeptám, jestli si to dobře pamatuju, ale borůvky už dozrávají, samozběr začal, tamhle vidíte, někdo jde sbírat a já se těším, co je novýho, nebo jak přežili borůvky zimu, zeptáme se majitele farmy, pana Radka. Tak tady pan Radek, minulý rok jste ho už taky viděli, já ho zdravím a ptám se Radku, jak přežili borůvky zimu, nebo mrzlo vám to? Zimu přežili dobře, ale na jaře přišel ten mrazík, no, který nás všichni, hodně potrápil. Všichni si stěžujou, no, přesně. Ovocnáři všichni, ale tam je to, což tam se to dá očekávat. Ale na borůvkách, která je mrazu do rána, tady jsem to nečekal. Jo, a promrzlo něco? Hodně, hodně. Ale dá se zajet? Určitě se zajet dá, měsíc a půl se bude trhat, to není problém, ten konec bude takovej slabší. Jo, takže tak do poloviny srpna to vidíte? Polovina srpna do konce, možná se něco ještě natrhá. Tak jo, takže to je pozvánka na farmu, borůvkovou farmu do Čejkovic, je to kousíček za Budějcema, jedete prostě dasný dál a pak je odbočka, to najdete. Tak a já se jdu podívat, co tam dělají a taky si jdu ochutnat nějaký borůvky a jenom se zeptám, já si to už nepamatuju, je to kilometr dlouhý takhle dozadu? Dá se říct asi 800 metrů. Jo. A kolik máte, nebo a 8 druhů, pamatuju si to. Ne, 5 druhů, jsou tu 3 pole. Mm-hmm. Takže teď se už 1,5 ozbíralo a začne se o víkendu sbírat ve třetím poli. Ale super. Protrhává se potom stabilně ještě 14 dní ta odrůda. Tak jo, takže zajďte a my si jdeme zobnout. Hodně modrý, jo? Tam ty tam zase ty takovou tu růžovoučkou, tu tam nechte. Jo, ta dozraje zase zítra nebo pozítří, jo? Tak jo. Takže hezky ty modrý. Tak je necháme. Sice musíme říct, že na farmu děti nepatří. Tady to je výjimka, já mám prostě hodně kde výjimky. A oni budou hodní, že? A budou si chovat hezky k tím borůvkám. Tak jo. Něco musím říct, i když trošku prší. Tak pást se tady mezi těma borůvčovýma těma. No skvělý. Ty borůvky. Vynikající. Jaký, Simo, tobě chutnají taky? Mhm.
No. Sníky jich mám mnohem víc než já. No. Borůvky chrání sítě, ale tamhle jsem zahlídla jednoho kosa, už se tam krmí. Normálně tady podběh a za chvilku bude mít plný břicho. I to je rizik trošku. No a každý druh se trošku liší od sebe, ale všichni jsou úžasní, krásní a výborní. A musíte trhat jenom ty opravdu zralí. Hodně. Tak my už jedeme z farmy a jaký jsou borůvky? Dobrý. A co, jak se vám tam líbilo? Dobře. No počkej, ty jsi něco chtěla říct, Aňo, řekni to. No, že byl tak malý. Kdo ten pán? Pan Radek? No jo, tak to víš. Kdo rád pěstuje borůvky, ten je milej. Tak jo, tak jedeme. Jo, a já jsem byl hodnej. Ty jsi byl hodnej. Oba jste byli hodný, jinak? Já jsem sbíral taky. Jo, tak jedem. Doma máme tady velký kýbl borůvek, to bude koláčku, jupí! Jsme doma, tady je dokonale do namalovaná silnice, tady se jezdí autama a děti byly tak hodný a přáli si pizzu, takže já jsem jim objednala jednu pizzu. Já se přiznám, že dneska máme narvaný program, takže dneska nevaříme, dneska máme pizzu objednanou. Teď venku houkají poledne, tady houkají nákladňáky a všechno možný, hasiči. No a já jdu ty borůvky dát něco zmrazit, něco dát do ledničky a tak. Mám, že jsem si před těma borůvkama dělala vlny, tak podívejte, zmokli jsme a vlny pryč. A už čekáme na pizzu. Jsem se dneska rozhodla jim splnit přání. Chtěli pizzu, tak si mohli vybrat jednu dohromady a já s ním zbytky, co zbylo, ještě tý rýže. Tady máme teplou, tak to je dárek tady pro ty dva. Je to pizza, tu si vybrala Anička se Simíkem. Šunka, sýr, olivy, kečup. Těšíš se? Jo. Tak pojď taky, pojď. Sýma si ještě mil ruce. Tak šup sednout, já vám to jdu nandat. Jamina, dobře jste si to vybrali, tak já si jdu ohřát to jídlo, jo? Tak dobrou chuť. Dobrou chuť. Pepa. Tak půlku pici mají k obědu, půlku budou mít k večeři a já dojídám tady rejži. Taky to nemám špatný. Máme kamarády, že jo, Áňo? Máme tady Aničku a Magdičku, že? Aničku a Aničku. No vy jste dvě Aničky a Simík. To je můj dobře. Ať jste ryby. No plavou. Jo, to bylo hezké. A Sýma skočí s Aničkou, jo? Chceš taky skočit? S jakou? S malou. Ty máš skočit sama, prej, Aničko. Připravit, pozor, Anička skáče, hop! Super. Tadadá. Ale tady je žlutý světlo, pojď ven, ukážem to venku, jo? Naše šípková růženka. Dalšího pána na holení a uděláme kouzlo. Kouzlo, kouzlo. A máme tu motýla. Máme úplně v zelení. Úsměv. Ale jste všichni krásní. Tak děkuju. Lítla jedna beruška, jak se jmenuješ, beruško? Řekni Anička. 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 A líbí se ti berušky, Aničko? Jo. No, tak to je v pořádku. Žáby teda, krásný. Ty hlídáš? Já taky. Já jich hlídám taky. Tady budeme hlídat tady spolu, Aničko. Stačí, Aňo? To dneska fakt... Neviděla jsem šneka. Dneska se v tom fakt koupat nebudem. Kde? Jo, tam je šnek, no jo, vidím ho. Hele, dneska se v tom fakt koupat nebudem, jo? Babi, a já ti ukazu to. No. Spíš tam tvory. No. Jsou tam tvory. Tvory jsou tam, ukáž, jaký jsou tvory ve vodě. Jsou tam. Jo, tak no to nesmíte do té hladiny strkat, pak jinak ty tvory neuvidíme. Musí je úplně klidná. No. Kočička si pamatuješ? Číla, ano. Tak buďte na ní pomalý a opatrný, jo? A neuteče vám.
ale trošku jí ta myš nebaví. Můžete myšku? Počkej, ten proutek, ten jaký? Má taky myš. Máte ně? Tady máš. Jaký proutek? A větší, jo. Jaký to je? Dobrý. Dobrý. A líbí se vám ten balkónek Věrky? Jo. Jo. A koukněte, kdo přišel za váma. Tak jo, tak budete koukat? Jo, tak to hlídejte, jo? Ať nezmokne moc. Já se prostě neštítím. Když si nadrobějí, tak si to prostě zametou, že? U mě doma třeba můžou kreslit i křídama na podlahu, že mám tmavou, a pak si to musí vytřít, no. Tamhle ještě je pod stolu, hele. Ještě zametej, tady Věrka má čisto. Ráno zametala. Tak. Super. Krás. Tak. Tady Andulka, tady Sýma. Tak a byla na houbách, ty? Aha. A tady. Ukáž. Přijedete zase za mnou se podíváte, co se co to děláte? Hele, to mám jako motýlka. Takhle musí u mužský košily. A nebo jako náhrdelník, že? Začali mluvit tajnou řečí a mysleli si, že jim nebudu rozumět, ale jak podívejte, se jim taky rozumím. Ňoš, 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 budeme mít motýlka. Ňoš, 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 takhle si jim tady povídáme jako. Ňoňoš. A já myslím, že to chvilku ještě budu pakovat. Já dneska už toho se dovedu. Ve večeře, tak tady musí po sobě to. Hele, nenadávej, tak si to, hele Simo, už to dej Áně a pak se zase vystřídáte, jo? Tak Áňo, by si tam, chytni si to. Tak, prostě musí tady máknout, ještě se hádej, kdo bude vytírat. Ne, ještě, tady ještě dva kousky vám ohřeju, tak jinak takhle ohřívám pizzu v horkovzdušce a je fakt prý je to čerstvá. Takže tak. A já jsem si z milý návštěvy přivezla ještě dárek a musím si ho nahrát na flašku, protože se bude hodit, až povezu domů děti. Nebo já nejvíc poslouchám, když už poslouchám muziku, tak v autě, tak si v autě pustím mateřskou dovolenou od Adély Bohadlo. Tak dětičku spí a já udělám takové rychlý šneky zase, takové koláčky. Mám tu ty borůvky, listový těsto, bílý tofu, za kterou budu dělat takový tvaroh, protože ho našlehám s troškou mlíka, agave syrupu z kořice a pak to namažu, zamotám, dám borůvky a v mrazáku ještě mám drobenku. Takový rychlý prostě koláčky na snídani. Doufám jenom, že tím mixováním nezbudím děti. No, ale já myslím, že ne. To bude rychlovka. Tak já jdu na to. Hele, čte změna. Já jsem se fakt bála, že když začnu mixovat, že už je 10 večera, jsem ráda, že usnuli, tak nebudu nic mixovat. Pomažu to listový těsto, tady tím je zbytek toho spektál kulis krému, což je takový lotuskový krém. Zamotám, nakrájím na kolečka, nandám borůvky, posypu drobenkou a finito. Možná to trošku posypu s kořicí, to namazaný, ale ani vlastně agave syrup nebudu potřebovat, takže taková malá změna. Tak drobenka tam moc nedrží, protože jsou fakt pidi malí,
ale já myslím, že budou moc, moc dobrý. A jo, a ještě si si možná všimli, že jsem tam zamotala kousky čokolády, které tady zbyly v mističce, tak co s nima? Trudu, tak snídaně hotová, doufám, že to bude malým chutnat. Já vás moc zdravím a děkuji, že jste se koukali na tenhle vlog až sem do konce úplného. A pokud se vám líbil a chtěli byste mě podpořit v mojí práci, můžete mě pozvat na kafe. Jak na to, najdete dole pod videem a já předem moc děkuji úplně všem a jsem ráda, že mě sledujete, odebíráte a pokud to ještě neděláte, tak budu ráda, když dáte tady na YouTube odběr, sledování, zvoneček, abyste věděli, že vyšel nový vlog. Mějte krásný den a já se budu těšit zase u dalšího vlogu nebo tvořivého videa.